Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alisček, moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska nás čeká první video roku 2018 a protože začínám měsíc s iPadem, tak jsem se rozhodl udělat video o tom, jaký je zásadní rozdíl mezi iPadem a počítačem. iPad je zařízení, který já používám pravidelně od okamžiku, kdy ho Apple uvedl. Ze začátku to byl takový jako doplněk počítače, spíš konzumace obsahu a tak dále. A postupem času, tak jak se vyvíjel jak ten hardware, tak hlavně iOS, tak se z iPadu stalo zařízení, které začalo reálně konkurovat počítači. Konec konců i Apple sám už nějakou dobu tvrdí, že iPad je náhrada počítače. Já s tím neúplně souhlasím, ale to je v zásadě jedno. Souhlasím s tím, že pro řadu uživatelů může iPad počítač do nějaký míry nahradit a záleží strašně na tom, co děláte nebo neděláte. celý následující měsíc bych chtěl blogovat o tom, jaký to je, když máte iPad jako jediný pracovní zařízení. Já v průběhu roku používám na střídačku iPad a počítač, podle toho, co mi zrovna víc vyhovuje, jestli víc cestuju, v takovém případě iPad, jestli jsem víc v kanceláři a v takovém případě počítač. A když ty věci střídáte, tak vám připadají ideální. A jednou za rok dělám to, že na měsíc úplně odložím počítač a pracuji jenom na iPadu. A to je většinou ta situace, ten moment, kdy najednou zjistíte, kde jsou ty drobné limity, kde vás buď limituje iOS, nebo něco nejde udělat na tom zařízení, nebo něco podobného. Takže. V následujícím měsíci se můžete těšit na to, že s váma budu sdílet drobné radosti i starosti týkající se života s iPadem. No a možná si kladete poměrně logickou otázku, proč vůbec uvažovat o tom, že byste iPadem nahradili počítač. Přece jenom většina z nás asi nějaký počítač má a většina z nás umí nějakým způsobem s počítačem pracovat, tak proč pro boha měnit platformu, proč zahazovat něco, co už fungovalo a nahrazovat to něčím novým. A obecně já si nemyslím, že iPad je ideální řešení úplně pro každýho, takže pokud se v následujících situacích nenajdete, tak se vůbec nic neděje, zůstaňte u počítače a iPad buď používejte jako doplněk, nebo ho nepoužívejte vůbec, to je samozřejmě absolutně v pořádku. A trošičku jiná situace je za předpokladu, že to máte nastavený tak jako já. Pokud hodně cestujete a je pro vás důležitá mobilita, tak iPad je vynikající zařízení. Můžete s ním pracovat v jedné ruce, nepotřebujete stůl, což znamená, v jedné ruce držím, druhou rukou ovládám. To je věc, kterou s notebookem neuděláte. Můžete pracovat na velmi malém prostoru, což nám v letadle, ve vlaku, v autě, v kavárně u malého stolečku a vždycky to bude pohodlné. Takže pokud vám jde o rozměry, o pracovní prostor, o flexibilitu, tak iPad je skvělý. Je to menší, lehčí zařízení, nejen ten iPad samotný, ale i zdroje menší a kabeláže potřebujete méně. Je to obecně zařízení, který pokud cestujete, tak vám strašně ušetří místo v příručním zavazadle nebo ve fotobatohu v mém případě. A já upřímně řečeno už odmítám tahat fotobatoh, v kterém mám dvoukilový notebook a to řada lidí má ještě těžší notebooky a mnohem radši sebou tahám jako fotograf na cesty jenom iPad Pro. Takže pokud cestujete, pokud potřebujete ušetřit místo nebo váhu, tak ta volba je jenom jasná. Druhá věc, kdy si myslím, že iPad je geniální zařízení a mám to vyzkoušený, je pro málo IT zdatný uživatelé, který potřebují dělat základní operace a nezvládají práci s počítačem protože na iPadu nemusíte řešit viry, nemusíte řešit v zásadě bezpečnost, je strašně jednoduchý cokoliv nainstalovat, je strašně jednoduchý cokoliv odinstalovat, je oddělený užívání od nastavování, takže se nestane, že by si uživatel něco rozhodil, nepotřebujete si pamatovat hesla, Nepotřebujete dělat updaty a podobné věci. Ten systém je velice moderní a díky tomu tyhle věci umí obstarat za vás. Naopak, čím víc budete IT zkušený, čím víc budete geekové, tím víc vás pravděpodobně iOS bude omezovat a otravovat, ale pro takový ty běžný domácí uživatele typu mojí maminky, je iPad opravdu jako geniální zařízení, protože ta věc prostě funguje, nerozbíjí se, nezanáší se, je to výrazně jednodušší, než život s počítačem. Takže paradoxně i v situacích, kdy, kdy ten uživatel jako nepotřebuje nutně tu mobilitu, ale chce hodně jednoduchý řešení, potom iPad je dobrá volba. No a třetí oblast, kde iPady v poslední době velice bodujou, je paradoxně firemní sféra, protože spousta zaměstnanců nepotřebuje plnohodnotný počítač, ale potřebuje zařízení, který je flexibilní, který je bezpečný, který je jednoduchý, který se dá dobře zpravovat na dálku. Takže spousta firem začíná objevovat, že iPad je efektivnější, možná ne levnější na nákup, ale efektivnější v průběhu toho provozu než počítač. Takže jsou tady situace, kdy má smysl uvažovat o iPadu jako o náhradě počítače. Na druhou stranu prosím vás je strašně důležitý si uvědomit, že iPad není počítač. Že uživatelský rozhraní je jiný, ovládání je jiný, aplikace jsou jiný, a návyky a workflow jsou jiný. Takže pokud jste staromilci, máte svoje naučené postupy a nechcete je měnit, tak si prosím vás, nepořizujte místo počítače iPad. No, iPad dává smysl a budete si ho užívat v okamžiku, kdy budete používat cloud, kdy budete místo adresářů používat knihovny, kdy budete používat jednoduchý, přímočarý aplikace, kdy jste ochotni změnit svoje workflow, jste ochotni změnit svoje uvažování a řeknete si: OK, mě je vlastně úplně jedno, jestli si pro soubory někam sahám nebo, jestli si je otvírá přímo aplikace. Což ve výsledku je to samý, akorát ten postup je jiný. Takže pokud nechcete měnit svoje zažitý postupy z počítače, tak si prosím vás nepořizujte místo počítače iPad, nebude to fungovat. No a pak samozřejmě je potřeba si uvědomit, že aplikace pro iPad jsou vždycky proti těm desktopovým zjednodušeným, pokud vůbec existují. Takže poměrně často řeším to, že Uživatelé jsou překvapení, že mají koupený Photoshop na počítači a on jim nejde na iPadu. Ne, nejde, přátelé. Sice existuje něco, co se jmenuje Photoshop, ale zdaleka to nešahá tomu počítačovému Photoshopu ani pokotníky. Existuje tady Word, Excel, PowerPoint a jsou jiný, než jsou na počítači a umějí toho míň. A existuje tady spousta programů pro střih videa, úpravy fotek a tak dále ale všechno je vždycky nějakým způsobem zjednodušený. Protože celá filozofie iPadů a, práce s tou platformou je, je hledat minimalistický, jednoduchý řešení. A tohle je věc, na kterou pravděpodobně budete narážet nejčastěji, pokud budete chtít svůj počítač nahradit iPadem. Pokud chcete dělat základní operace, pokud chcete pracovat jednoduše, rychle a přímočaře, tak budete nadšení, a čím jste náročnější uživatelé, čímž přesněji chcete zachovat svoje workflow, čím specifičtější potřebujete aplikace, protože jste doktoři, protože jste inženýři a ve spoustě dalších oborů, tak tím spíš narazíte na limity iOS. Takže moje zkušenost je taková, že pokud se iPad používá jako doplněk počítače, nebo krátkodobá náhrada počítače, třeba na dovolenou, na služební cestu a podobně, a tak ty uživatelé to zvládají mnohem jednodušeji, než v situaci, kdy se ten počítač odloží úplně a nahradí ho iPad. V takovém případě jste totiž nucený dělat i činnosti, které byste možná běžně na tom iPadu nepotřebovali dělat, a ten život je mnohem komplikovanější. Takže já se pokusím zaměřit v průběhu toho měsíce na, na ty každodenní drobnosti, které by vás mohly vyvádět z konceptu, nebo naopak na ty drobnosti, které jsou na iPadu strašně příjemné, protože mě osobně třeba práce na iPadu uh, strašně vyhovuje, protože mi umožňuje pracovat jednodušejc a rychlejc, takže já si práci na iPadu užívám, ale neumím si v tomto okamžiku představit, že by iPad bylo moje jediný zařízení. Na ten měsíc ano, na 14 denní cestu rozhodně, na kratší služební cestu absolutně bez problémů, pro obchodáky, když jedou za klientem, ideální řešení. Jo, je tam spousta různých možností, jak se na to dívat a pokusíme se je v průběhu toho měsíce rozebrat. Takže přátelé, pokud jste si přece vzali do roku 2018, že nahradíte počítač iPadem, tak vám přeju mnoho zdarů, nebude to úplně jednoduchá cesta. V IPUru o tom už pár čísel, Jura Ebel píše seriál a shodneme se na tom, že jsou tam věci, které jsou úžasné a jsou věci, které jsou zatím bolavé. iOS 11 to hodně posunul dopředu, takže to jde a záleží jenom na tom, co chcete dělat a jakým způsobem chcete pracovat. Tak přátelé, subscribněte můj kanál, pokud vás zajímají zkušenosti s iPadem, budou přibývat jak v textový, tak ve videopodobě a já se příště budu těšit na shledanou. Mějte se, čau.